Takže ještě jednou, já se jmenuji Tachecí. Loni jsem tady měl nějakou přednášku o větrání. Letos bych se chtěl věnovat tepelným izolacím a vytápěním. A trošku něco říct o návrhu, o měření, který jsem tam dělal, a o zkušenostech z toho, jak v tom domě bydlíme. Teď asi hodně lidí teda bylo na tom workshopu, který se nám trošku protáhl, a lidí tam bylo hodně. Takže já tady na některé věci možná zopakuju, ale budu se snažit to moc neopakovat. Tohle to já možná trošičku překročím. Já jsem chtěl, že takový lidi ještě pořád jako mají pocit, že pasivní dům je špatná věc, ale já si myslím, že ono se něco děje a že bychom s tím měli něco dělat. Takový to obecný nějaký ekologický ty, já se nějakým teda velkým ekologem necítím, ale prostě když to dneska vidím, že my splachujeme záchod dešťovou vodou a pereme v ní a prostě normální standardem je splachovat záchod pitnou vodou, tak mi to taky nepřipadne úplně v pořádku a těch energií určitě prostě asi nějak výhledově dojdou. Když po mně bude pan Čanda, bude říkat, že asi jsou tady ještě na tisíce let. Je to asi složitější, že jo, celá ta věc, no. A určitě ty budovy spotřebovávají docela hodně energie. Co se s tím dělat, vlastně něco je zelená úsporám, která teď je takový už lepší, protože trošičku teda začíná i mluvit o větrání. Potom je tady ta směrnice, to 20-20-20. Zase lidi jak vycházejí z toho, že nějaký budovy s nulovou, téměř nulovou spotřebou energie, je to trošičku úplně jinak, protože vlastně každá země si to může aplikovat, jak chce, my to budeme aplikovat, že to nebudou ani pasivní domy, jo. A budeme tomu říkat budovy téměř s nulovou spotřebou energie. Možná, že teď vezmu trošku něco od pana Šandy, na jeho přednášce, já nevím, jestli to tušíte, kde vznikly první ekologické zákony na světě. Bylo to za Hitlera v Německu, jo. Hitlerjugend byly ekologická organizace. Je to zajímavé, některé zákony tam platily ještě v 90. letech z té doby ekologický. A jednou poslední tady poznámku, byl jsem na takovém semináři o pasivních domech, kterou moderoval pan Klaus, ještě když byl prezident, a on se tam na konci tak vyprsil, že on si koupil žárovky do konce života, aby nikdy nemusel používat úsporky. Mně to připadlo u pana prezidenta, že to je... není úplně dobře, no. Jenom teda takový to úplně krátký pasivní dům se, nebo ty domy se dají rozdělit podle spotřeby energie. Standardní dům má víc než 50 kWh na metr čtvereční a rok nízkoenergetický pod 50, pasivní pod 15, v Čechách je to 20, nulový dům má pod 5 kW metr čtvereční a rok. A aktivní domy, ty si potom dokonce energii vyrábějí. Tak a teď něco o tom domě, který teda já jsem postavil. Já mu říkám nepasivní, protože já porušuju strašně moc zásad pasivních domů. Je to přízemní bungalov, tam mám špatný poměr A ku V, což je plocha ku objemu. Tady ten koeficient mě připadne úplně nesmyslný. Čím postavíte menší dům, tak tím máte jako horší poměr A ku V. Když byste dokázali bydlet krychlý metr na metr, tak máte poměr 6. Když uděláte dům 100 na 100 metrů, tak ho máte 6. seti nebo tisíci, jo? Čili prostě jako čím postavíte větší barák a budete v něm bydlet teda jedna rodina, tak máte horší, ne, teda tak čím větší barák, tím budete mít lepší ten poměr, jo? Což je úplně nesmyslný, no, si myslím. Já mám pocit, že by to mělo být nějak ještě taky vztažený na rodinu, nebo nevím, ale je to hodnocený údaj docela přísně a myslím si, že to není úplně dobře. Tak teď v tom svým domním okně, já tam mám všechny okna na sever, je to asi hodně atypický, mně se to strašně osvědčilo, mně se prostě nepřehřívá barák, teda ten barák nesmíte postavit, protože vám to neumožňuje u zákony. Já jsem to risknul a prošlo to a jsme tam spokojení a všem zákazníkům to doporučuju. Z hlediska toho pasivního domu má vnitřní zateplení, to všichni říkají, že to je špatně a tak. Přitom teda mimochodem dřevostavby jsou taky lehké stavby a tam to nikdo neřeší, ale když uděláte vnitřní zateplení, tak prostě všichni říkají, že to je špatně. Mně se to tak nepotvrdilo. Další věc, já jsem úplně vyloučil sluneční energii ze svého domu. Já sluníčko mám hrozně rád, je to bezvadná energie, jí hodně, bude tady ještě miliony let, ale prostě to slunce si svítí, kdy chce, no. To je ten problém. A když to potřebuju, tak není. Poslední zimy, já jsem si to dokonce i zapisoval, protože to jsou desítky hodin za měsíc, jo. Třeba 10-20 hodin za měsíc svítí. To si myslím, že teda jakoby
tam ty energie moc nevyužijete, no a potom v létě, když to nepotřebujete, tak svítí jak o život, třeba letos v létě, že jo. Mám v domě dvě tepelní čerpadla, to taky teda vlastně všichni říkají, že tepelní čerpadlo je špatně, tak já tam mám rovnou dvě teda. Další, abych měl splnit, že okna by měly mít účko žádná celá 8, já to nesplňuju, já se tam potom o tom zmíním, prostě jsem použil o trošku horší, v okna mám žádná celá 85, ušetřil bych ročně na vytápění 60 korun a v okna by byly o 50 tisíc dražší, jo. Takže to si myslím, že je špatně. Další věc mám tam teda, vytápím celý barák jediným zdrojem tepla. V jedné místnosti mám tepelný čerpadlo, který mi to vytápí, nikde jinde netopíme a funguje to dokonale. Já se tam o tom asi ještě potom dál zmíním. A mám tam hodně atypický větrání, větráme daleko menší objemy vzduchu, větráme to podle koncentrace CO2. Tady to jsou takový ty, co by ten pasivní dům měl splňovat, ten poměr těch 15 kW izolace, s tím bych souhlasil, tepelný mosty, s tím bych souhlasil, kvalitní okna souhlasil, větrání z rekuperací. Jednoznačně, já jsem to říkal už loni, jestli bych něco teda doporučil, prostě v každém domě dělejte větrání a nejlépe z rekuperací. Jinak tam budete mít problémy, který... Ale ono to na to asi teda dneska nebude úplně čas. Takže já jsem teda postavil teda ten nepasivní dům, který má ale spotřebu nulového domu. Já tam potom budu ukazovat nějaký grafy změření a postavil jsem ho materiálově za 1 000 000 Kč. V tom domě bydlím 4 roky, mám tam potom data ze 4 sezon topných, uvidíte. Ten barák velice pečlivě monitoruju a měřím. Myslím si, že vlastně já, když jsem ten barák projektoval, tak fakticky jsem na to měl 4 roky. Prostě nastudoval jsem toho, taková samostudium, každý den 3-4 hodiny. Myslím si, že když jsem taková ta teorie, že jsem, bych si troufnul říct, že jsem se blížil k pánu Vrotánkovi, Smolovi, Hudcovi, který s tím mají daleko víc, měli daleko víc zkušeností. A hlavně ten dům jsem si teda ještě v podstatě vlastně jakoby stavěl, jo? Že já jsem tam dělal stavbě vedoucího 8-10 hodin denně, všechny detaily jsem dělal tak, abych já byl schopen se svýma nešikovnýma rukama si to udělat, takže ten dům se dá velice snadno postavit. A ještě v tom žiju a monitoruju to, takže já mám prostě data, které si myslím, že možná nemá vůbec nikdo v republice. Tak, teďkon teda k tomu vytápění. Vy byste měli mít nějaký ten pasivní dům těch 15 kWh. Mimochodem teda udělat malý přízemní bungalov se spotřebou 15 kWh, to je teda honička skoro nemožná, teda musím říct. To tam potom najednou, jako dostat se tam, doopravdy tam potom dáváte 70 cm izolace do střechy, úplný nesmysly. Tak jak se to teda počítá podle zelená úsporám, jo? Já tam budu to za chvilku o tom mluvit, tedy ty výpočty, které jsou jakoby neuvěřitelně přesné, protože vy víte plochu konstrukcí, víte jejich lambdu a jste schopni to spočítat na tisícinu přesně, tak jsou zatížený chybou, která je podle mého řádu desítek, možná 100%. Jo? Já to za chvíličku vysvětlím, ale to, co pro mě asi teda je... Nejdůležitější je faktura, za kterou zaplatím za to vytápění. To je, já si myslím, jak to teda říkali nějaký lidi, za vším jsou peníze, takže ta faktura mě strašně zajímá. To je pro mě úplně to nejdůležitější. A tím, že teda samozřejmě platím málo, tak asi i méně zatěžuju tu přírodu a podílím se na nějaký ty uhlíkové stopě a takovýhle věci. No. Další věc je, jednotkou toho, co se měří, je pořád metr čtvereční. Jo. To je takový trošičku divný. Já myslím, že by to možná byla lepší bytová jednotka. Když si totiž uděláte malý dům, tak jste hrozně zemihodňovaný. Jo. Když uděláte prostě, a ono je to logické, já když mám barák 100 metrů a někdo ho má 300 metrů, tak on má, když bude mít stejně těch 15 kWh, tak on má 3x větší spotřebu. A to se vlastně nikde neprojeví. Já si myslím, že nejlepší, když jsme tu energii nemuseli vydávat žádnou, myslím si, že by to nebylo až tak těžké už to dosáhnout, ale je to otázka, že těch izolací už by tam muselo být tolik, že to asi je neekonomický. Tak a teď vlastně k tomu domu. Já mám teplnou ztrátu domu 1500 W spočítanou. Počítal jsem to, když je venkovní teplota minus 13, což je tam u nás, a počítal jsem to pro teplotu 23 stupňů vevnitř, protože se to má sice asi počítat na 20, ale 20 je pro nás zima, hlavně pro mý
Zuzanku, takže to jsem prostě nemohl, takže jsme to počítali na 23. Ale to je ztráta, teda, která je bez zisků a ty jsou od sluníčka, od lidí, od televize, od všeho toho provozu, která tam je, který tam je. Já se tam potom ještě o tom zmíním a myslím si, že to je docela hodně. Ty jednotlivé místnosti, my tam máme teda obytnou prostoru s kuchyňským koutem, ložnici, takový hostinský pokoj, kde teda dneska ještě nevlastní syn, máme tam koupelnu, šatnu, záchod a předsíň. Ty jednotlivé místnosti, když máme celý to 1500, tak ty jednotlivé místnosti mají od 200 do 500 W ztrátu. Z toho poměrně logicky vyplývá, že jestliže jeden člověk topí 100 W, tak některé místnosti vytopějí dva lidi, tím, že tam jsou v podstatě vlastně, a nemusíte při minus 13 stupních vytopit tu místnost dva lidi. Jenomže těch minus 13 je jenom pár dnů v roce. A je to teda tak, že vlastně v normálním domě topná sezona se počítá nějakých 220 až 230 dnů a říká se podle oblasti, že průměrná teplota topní sezony je asi tak 3 až 4 stupně. V pasivním domě je to jinak, já to zase potom vám ukážu na grafu, tam ta topná sezona je kolem 120 dnů a ta průměrná teplota je 1 až 2 stupně. Jo? Tím, že topíme kratší dobu, tak je tam nižší teplota, logicky klesá i ta průměrná teplota té topní sezony. Ale když to vezmete, že já teda vlastně, když to vezmu na tu průměrnou teplotu té topní sezony, tak potřebuju topit méně než 1500 W v celém domě. Jo? To vychází třeba 800, 900 W v celém domě, že bych měl topit. To je už tak malé množství energie, které se strašně těžko reguluje. Jo? Tam, když prostě zatopíte v krbu, tak já tam teda krb nemám, aby tam zatopil, tak tam dáte 4 kW za hodinu. Menší to nemůže být a rázem to přetápíte a vlastně to přestane fungovat. Čili to jakoby uregulovat není úplně jednoduchý. Jenom abyste o tom domě teda něco tušili, zastavenou plochu má 120 metrů, je to 3+ KK. Já jsem hodně optimalizoval dispozici, takový skoro možná až moje know-how, protože vlastně já tam nemám vůbec žádný technický místnosti, nemám tam žádný chodby, všechno je to využívané víceúčelově, abych prostě využil co nejvíc toho. Plocha místnosti samotná je 88 metrů, to je podlahová plocha v těch místnostích, včetně záchodu, koupelny a všeho. Je tam ještě v těch 120 metrech je dílna, která není zateplená, která má možná 8 metrů, tak jsme to přeměřovali. Ten obytný prostor má 35 metrů, ložnice 13, pokoj 16, plus šatna, koupelna. Barák je v nadmořské výšce 292 metrů. To je samozřejmě výhoda, protože jsme v takové teplejší oblasti, ale na druhou stranu máme teda strašně větrnou expozici. My tam máme kousek od nás, jsou dvě větrné elektrárny a tam teda fouká fakt hodně, což zase teda nás samozřejmě ochlazuje. Tak jak to je udělané, tak účko stěny je žádná celá jedna, jak vidíte, to je tepelný odpor 10, stropu ještě víc, podlahy a oken. Tady víte, že ty okna, já jsem to počítal v nějakém programu velice přesně a takhle to nějak prostě vycházelo. Tak a teď on vlastně takový, jak jsem to říkal, ta tepelná ztráta se dá velice přesně spočítat, jo. Ale teď on ty chyby, které tam nastávají, ztráty do podlahy. Normálně v podlaze se počítá, že pod podlahou 5 stupňů. My tam měříme ve spolupráci s ČVUT teplotu pod podlahou na styku zeminy a tepelné izolace. Tam je v jednom kuse, teda celý rok, já už to měřím, budu tam grafy, tam je 13 až 16 stupňů. Vůbec ne 5. Čili já musím říct, že já dneska bych do podlahy dával daleko méně tepelné izolace. Jsou to podle mě vyhozené peníze. Jo? A rázem teda už se vám lišejí ty data, které byste potřebovali pro to, vlastně, co je skutečná ztráta. Lambda tepelných izolací se liší s teplotou. Já nevím, jestli to víte, to, co se udává, je při 20 stupních, když je nižší teplota, tak tepelná izolace izoluje líp, když je vyšší teplota, tak izoluje hůř. Ten rozdíl je až 50%, což je docela hodně. Mimochodem teda, proč to říkám, je, když se dělají podkroví, a vy zateplíte podkroví nějakou izolací a teď berte to tak, že venku máte minus 15, vevnitř 20, rozdíl je 35 stupňů. V létě vevnitř máte 25, nebo byste chtěli mít, ale střecha tmavá se vám rozpalí na 80 stupňů. Tam je rozdíl 55 stupňů a ta teplná izolace izoluje ještě daleko hůř, nežli vlastně, když teda je tam ta zima. Jo? Takže
to je možná důvod, proč se ty podkroví tak přehřívají a zase se s tím teda vůbec teda mimochodem nepočítá v těch výpočtech. Teplné ztráty vůči obloze. Já si to víte, prostě každý předmět, který má nějakou vyšší teplotu než absolutní nula, tak sálá. Já sálám na vás, vy sáláte na mě, máme podobnou teplotu, tak si předáváme to teplo. Když ale budu sálat vůči obloze, která, kde nebudou mraky, a ta obloha má teplotu absolutní nuly, což je nějakých minus 273, nebo já nevím kolik přesně, tak vlastně já to dotuju a naspátek nic nedostávám. To znamená, že teplota střechy, když bude bezoblačná noc, mě klesne až o 5, já jsem to měřil, mě to připadá, že dokonce někdy až o 10 stupňů je nižší, než je teplota vzduchu. Jo? To znamená, teplota vzduchu je minus 10 a já na střeše bezdotykovým teploměrem naměřím minus 20. Taky kvůli tomu mám takhle zamrzají okna na autě a to je úplně stejný princip. Jo? Když prostě bude bezoblačná obloha, tak mám zamrznou okna v zimě. Další věc je ztráty při odpařování vody. Prostě když se odpařuje voda, takhle říká se, že v bytě v domě se odpaří za den asi 10 litrů vody, já si myslím, že to je míň. Tam se mění skupenství na to, abyste změnili litr vody na páru, musíte dodat 680 watthodin. Čili a když teda 10 litrů, tak to máte 6,8 kW. Až tam potom uvidíte, kolik já mám průměrnou spotřebu denně, to je neuvěřitelné číslo, které podle mě úžasně cloumá s bilancí a to se teda děje i v létě. Jo. Další věc, tepelné mosty. Já jsem se je snažil hodně řešit, nicméně třeba uchycení v oken, hodně se to pořád řeší přes nějaký ocelový nosníky, to je tepelný most, o tom se vůbec nemluví. Kování v tom okně, o tom se taky moc nemluví, že tam je vlastně, jo, to se počítá přes nějaký dřevo, jako kdyby tam to kování nebylo, zase je to nějaká chyba. Jo. Když si dáte komín do baráku, tak vy byste ho teoreticky měli zaizolovat stejně jako barák. Když máte komín 40 na 40 a dáte 30 cm izolace, tak z toho máte komín metr na metr. Jo. Jinak vlastně to máte teplný most do baráku. Zisky okny, to je tak složitá problematika, že to snad nechám být, sádrokarton. Zase teda v dřevostavbách se hodně často dělají hliněné omítky s tím, že oni regulují vlhkost, naprosto s tím souhlasím, ale sádrokarton to dělá taky. On je schopen velice, a teďko nebo otázka, jak rychle, on je schopen velice přijímat vlhkost a zase ji vydávat. A přitom se teda opětně děje úplně stejná věc, jako ta změna skupenství. Opětně se clouvá teda s ohromnýma energiema, nikdo o tom vlastně nic nemluví, nikdo o tom vůbec neví, Rikipské se vyrábí sádrokarton, o tom nemá jediný údaj. A ptal jsem se i u Knaufa a Lafarge a všude a prostě nikdo nic. Ptal jsem se různých docentů, nikdo nic. Tepelný zisky pevnou obálkou. Všichni počítají s teplýma ziskama oknama. Když vám dopadá sluníčko na pevnou obálku, tak je to úplně stejný. Vlastně zase je minus 10, já si dotykovým teploměrem změřím teplotu fasády, mám ji teda šedivou, beton, tak je tam 20 stupňů. Když je venku minus 10, tak ta fasáda má 20 stupňů. Čili já v tu chvíli nemám ty ztráty, určitě minus 20, minus 10. Zase nikdo o tom nic neví, počítal něco, tady pan Schubert teoreticky ten říkal, že to vlastně je možná úspora 25% energie na vytápění. Zase, a když to všechno sečtete, ty chyby a tepelné zisky z provozu domu, to se třeba teda v nějakých těch programech se to zavádí, jestli se nemělím nějakýma 3 W na metr čtvereční, ale já mám teda pocit, že prakticky veškerá elektřina, kterou dostanu do baráku, se změní na teplo. Prostě i když rozsvítíte světlo, tak vlastně ta energie se nemá kam ztratit, ono to někam dopadne, tam to dopadne, to ohřejvá. Jediná energie, která vám jde z baráku, jako čistě ven, když ohřejete teplou vodu, tak tu vypustíte do kanalizace. Jo? To je taková, to by se mělo nějak vyřešit, to je docela hodně tepla. Jo? Takže, a my teda mimochodem, naše spotřeba celého domu je 4 MWh, za celý rok, jo. Takže všechna tato energie mi jde do baráku, jak v zimě, tak v létě. Teď ta faktura. My jsme za loňskou zimu jsme protopili 700 korun. Já to tam potom ukážu, předchozí zimu jsme topili počítačem. Že teda to možná někomu připadne, že to jsou jakoby hodně veliký čísla, ale když to vezmete, že pasivní dům má mít 15 kWh, má 90 metrů, tak to máte 1,35 MWh za rok, byste měli teoreticky spotřebovat. Když budete mít nějakou normální sazbu na elektřinu, tak je to krát 5, dostanete se, že byste teoreticky měli protopit 6 700 Kč za rok.
Já tam topím tepelným čerpadlem, který má podle mýho průměrný COP3 a ještě vlastně mám levnou elektřinu 22 hodin denně, takže to musím snížit a platím za kilowatt hodinu v řádově 3 koruny. Je to prostě má cena včetně těch poplatků za jistič, za tu OZE a všechny tyhle ty věci. Takže vlastně vám logicky vyjde, že teoreticky já bych každý by měl v tom domě, kde jsem dal teplný čerpadlo, protopit 1250 korun. My protopíme, říkám, těch, podle zimy těch, takže to naprosto přesně odpovídá, to není ani jako nějak vycucaný číslo, odpovídá to výpočetně. Tak, potřeba energie v tom mojem nulovém domě, my na vytápění spotřebujeme přibližně žádná cena 45 MW hodiny. Na teplou vodu, tam mám druhý teplný čerpadlo, spotřebujeme žádná celá 6 a celý a provoz domu, ten zbytek je 3,2 MW hodiny, čili je to daleko větší. Takže jako pro mě už vůbec nemá smysl cokoliv šetřit na vytápění a potřebu šetřit na těch dalších spotřebách. Ale já už teda nevím, kde mám šetřit, protože já tam mám to nejúspornější osvětlení, který mám. Máme prostě po tom baráku, no v obyváku máme 11 svítidel, já si svítím, když si čtu, tak si tam rozsvítím svoji lampičku, která je nějaká ledka nebo něco má 10 W. Jo. Když dělám u počítače, tak ta lampička ledka má 3 W, čili já už jako tam se podle mě nedá vůbec nic ušetřit. Jo? To prostě ne. Všechny spotřeby, které jsme kupovali s tím, aby to byly ty, co měly nejvíc těch A++++, co to šlo, teda vlastně. Ledničku máme prostě s nějakýma vakovýma izolacema, jo? Ale no, notebooky jsme koupili místo počítačů, až teda na syna, o tom se zmíním. No. A standby spotřebiče, teda, jo? To je druhý největší spotřebič baráku. Já jsem tam napočítal 110 standby spotřebičů v tom domě. Je to neuvěřitelný, ale protože jsem si udělal seznam a já si to tušíte prostě trouba, varná deska, kávovar, mlejnek, topinkovač, varná konvice, počítače, tiskárny, všechny takový, mě se po baráku rozsvěcí hodně světel, že procházím a rozsvěcí se mi světlo automaticky, to má spotřebu, jo. A mám tam nějaký takový bezdrátový vypínače, ty mají spotřebu. A takhle to prostě narůstá watt k wattu, Wi-Fi, zabezpečení. A vlastně já teda mám průměrnou spotřebu 120 W, mi jde do těch standby spotřebičů. A to teda musím říct, že jsem ještě velice pečlivě je odpínám. Já třeba varnou desku, troubu, myčku, všechno tam mám vypínač a vypínám to. V době, kdy teda nevaříme na varné desce, tak je to vypnutý, jo. Protože ta varná deska má mimochodem docela velkou standby spotřebu. A snažil jsem se třeba používat teplou vodu do myčky, když ji vyrábíme tepelným čerpadlem, abych ji neohřejval. Přesto máme ta spotřeba je těch 3,2 MW hodiny. Já nevím, co to tam teda bude, ještě asi. Mimochodem největší spotřebič, když máme největší spotřebu, dělá synův počítač. Jo, čili největší spotřebič je synův počítač, potom jsou to standby spotřebiče, potom je to lednička a teprve potom je to vytápění a teplá voda. Jo? Tohle to teda nechám bejt. Ještě to vytápění, já tam mám 5 způsobů vytápění. Solární vzduchový kolektor. Mimochodem, prostě já si ohřívám vzduch, který mi jde do baráku, do rekuperace, střechou, nic mi to nestálo. Když je venku minus 10, ohřeje je to na 30 až 40 stupňů. Nicméně rekuperace mi z toho udělá 20, takže je mi to k ničemu, úplně vypínám to. Mám tam tepelný čerpadlo vzduch, který má teoretickou účinnost 6,36. Je to taková high-tech, topí do minus 20. Potom tam mám na teplou vodu další tepelní čerpadlo a všude mám sálavý infrapanely, které jsme nikdy nezapli, byly to vyhozené peníze. Ale máme tam infrasaunu, která je bezvadná v tom, že když přijde Zuzana zvenku a prostě ona je takový zvláštní unik, mají šahnu na zadek a přimrzne mi ruka, a takže ona si do té infrasauny oblečená může vlézt a může si tam vlézt a ohřát se, aniž by se jakoby začala saunovat. Jo? A ještě tam máme bezkomínový krb. Máme teda mimochodem generátor elektrické energie. Sálavý panely vynechám, protože to tepelné čerpadlo je teda pro mě úžasný, protože teda má výkon 1,8 kW a ono umí topit do minus 20, chladí, odvlhčuje, čistí, ionizuje, má tak tichý provoz, že o něm vůbec nevíme, jo, a díky němu máme teda levnou elektřinu, jo, je to prostě bezvadný, umí teda, protože má takovýto invertorový, umí mít ten výkon od žádná celá 6 do 4,8 kW, čili když přijdeme z hor po té jednu, je tam zima, tak se to pustí, je tam během chvíličky teplo,
bezvadný, je to prostě úžasná věc a umí teda chladit. A máme díky tomu tu levnou elektřinu na celý barák. A tak a teď možná jenom tohle z toho bych chtěl ukázat. To jsou vlastně čtyři topní sezony. Vždycky tady teda je... Tyhle ty data vlastně jakoby na sobě jakoby sedějí, čili ta první topná sezona začínala 17.11., tady ta 24.10., tady ta 11. a úplně stejně ten konec. Jo. Čili tady je vidět i ta dílka těch topných sezon. První zimu vlastně teda se topilo 121 dnů, průměrná teplota venku byla 1,1, minimální byla minus 18, maximální 13 a spotřebovali jsme 461 kWh. To znamená, denně jsme potřebovali na vytápění 3,81 kWh. Když to vydělíte 24 hodinama, tak se dostanete k číslu, že jsme potřebovali 150 W na metr, jako průměrný vytápění, průměrná energie na vytápění byla 150 W. Jo, ta další zima, ta byla delší, daleko, 164 dnů, venku bylo 1 stupeň, to znamená bylo chladnějc, i když minimální byla minus 14, maximální 14, a tady jsme spotřebovali 7,1 kW na metr čtvereční rok. Tamhle 5,2, což se teda blíží ty nulové spotřebě. Další zima, ta je atypická, v tuhle tu chvíli si syn koupil tu grafickou kartu, on těží nějaký bitcoiny, koupil si grafickou kartu a my jsme topili grafickou kartou. V baráku jsme měli 25, 26, 27 20 stupňů, tadyhle mu ta karta odešla, tak ji reklamoval a tadyhle mu ji poslali, jo, takže... a ten graf je udělaný tak, že tady máte průměrnou teplotu, tady lens je nula, čili to jsou teploty pod nulou, to jsou teploty nad nulou a vlastně tohle je spotřeba vlastně jako opačně, jo. Tady je nula, nulová spotřeba, tady lens je 5 kW za den, jo. No a poslední zima vlastně, ta byla taková mírná, ta byla jenom 119 dnů, průměrná teplota byla 2 stupně, a spotřebovali jsme 2 kW na metr čtvereční na rok, čili jsme více než na polovině spotřeby nulového domu. Myslím si, že to jsou docela zajímavé údaje. Tohle je mimochodem ta teplota pod tím domem, tady ta čára je ta teplota uprostřed pod barákem a když se tady podíváte, tady někde je 15 stupňů, takže se to vysloveně blíží těm, jak jsem říkal, 13 až 16. Zajímavé je, že tam je fázový posun, že vlastně nejvyšší teplota vůbec není v době, kdy je venku nejvyšší teplota, je tam posun asi o 3 měsíce, což je taky docela zajímavý, nevím proč. No a už budu teda tady končit, to nechám být. Tady izolovali jsme základy polystyrenem zevnitř, 20 cm, 200, nedávali jsme tam extrudovaný polystyren. Na to vlastně jsme, mezi ten polystyren jsme dávali hutněný materiál, na to jsme, srovnali jsme to do roviny, na to jsme dali 25 cm zase ty 200, která odpovídá nějakým asi 31 cm normálního polystyrenu, ona izoluje líp než normální polystyren za 200 a je daleko levnější než extrudovaný polystyren. Okna, zase ty okna měly plný mosty, dávali jsme na kompozitové nosníky, které jsou tam mimochodem daleko levnější než ty ocelové nosníky a přitom to není teplný most. Okna teda byly VK Alpha Line 90+, pevný zasklení a malá otevíravá část. Barák je zateplený zevnitř, šedivý polystyren, plus někde jsem teda dával ještě bílej z nějakého důvodu, ve stropě je 54 cm konopí. Netachecí, můžeme to zkrátit už? Úplnej konec. Teplný čerpadlo, vlastně tímhletím topím. Bezvadný na tom je, že to je prostě high-tech jak blázen, dálkový ovládání, všechno to funguje, samo nešahnete na to, bezvadný. V létě to umí, fouká studený vzduch pod strop, v zimě to fouká teplý vzduch k zemi. Tohle ta jednotka je venku, soused tam má turbokotel plynový, když stojí u té své jednotky, já slyším jeho plynový turbokotel, nikoli v tuto jednotku. A to už je všechno. Děkuji. Yeah, bye.